Vítej, dneska nás čeká ranní flow, doufám, že se po ní budete cítit energicky a připravení na celý den. Začneme v sedě a začneme se postupně rozhýbávat v našem trupu, děláme malý kroužky dopředu, dozadu, hned takhle po ránu najděte jakýkoliv pohyb vám vyhovuje. Pokud potřebujete klid, dopřejte si klid a potom se postupně zastavíme na středu. S nádechem vytáhneme ramena k uším. Výdech pusou uvolníme dozadu a dolů. Jdeme ještě 2krát nádech. Výdech pusou. Poslední nádech. A plný výdech. Pomaličku spustíme pravé ucho k pravému rameni a začneme rozhýbávat bradu nahoru a dolů. Jdeme dolů na střed a na druhou stranu. Půl kroužky. Uvolněte si čelisti. Jdeme na pravou stranu, rozpažíme levou ruku do strany. Zápěstí flexujeme. Tlačíme do imaginativní zdi vedle nás. Pohýbeme hlavou. Uvolníme paži, půjdeme pomalu na druhou stranu, rozpažíme pravou ruku do strany, uvolníme levé ucho k levému rameni. Se pravou dlaní tlačíme proti imaginativní zdi. Pohýbeme bradou a jdeme dolů bradou na střed, chytneme se dlaněmi za hlavou, zavrtíme se ze strany na stranu, lokty přitáhneme k hlavě. S nádechem otevřeme lokty do stran, pohled nahoru. Výdech jdeme bradou k hrudníku, vyhrbíme záda. Nádech otevřít, hrudní kost vytahujeme nahoru. Výdech vyhrbit. A ještě jeden dlouhý nádech. Vytáhneme paže ke stropu. Jdeme úklon doprava, pravá dlaň jde do podložky, levá dlaň za hlavu, pohled nahoru a s výdechem přitáhneme loket k spodnímu zápěstí. Nádech, otevřeme loket ke stropu, výdech. Jdeme ještě jeden dlouhý nádech a výdech přitáhneme. Naposledy otevřeme pohled nahoru, loket zůstává za hlavou. Vytáhneme paže znovu ke stropu, pohled nahoru. Výdech, jdeme na druhou stranu. Výdech, loket kde zápěstí, nádech, otevřít. Výdech, vyhrbit, najděte si svůj rytmus. Nádech, pomalu otevíráme. A výdech, dolů vyhrbíme. Nádech, znovu otevřeme, na momentu zůstaneme, pohled ke stropu. Prodýchneme. Vytáhneme obě paže nahoru ke stropu a potom se postupně přesuneme našimi chodidly do podložky, kolena si pokrčíme, chytneme se za zadní strany stehen a zvedáme chodidla, pozice loďky. S výdechem hrbíme záda, zhoupneme se do zádu a potom zase nahoru. Budeme ještě párkrát nahoru a dolů, vždycky se zastavíme v balanční loďce. Najděte si svůj rytmus, zkuste se usmát, možná zrychlit nebo zpomalit, jak vám to vyjde. A v další loďce vytáhneme paže před sebe, otevřeme hrudník, vydržíme, dýcháme a postupně naposledy zhoupneme dolů a nahoru, tentokrát do malásány nízkého dřepu. Skvělý. Klidně si zvedněte paty, dejte si dlaně před sebe, otevřete jednu kyčel, otevřete druhou, dlaně jdou do podložky. A postupně zvedáme hýždě do hlubokého předklonu, chytneme se za opačné lokty. Pohoupejte se ze strany na stranu. Pokrčte si kolena, jak potřebujete. Uvolněte hlavu a potom jdeme s nádechem do rovného předklonu. Výdech hluboký. Zašlápneme do psa hlavou dolů.
Pokrčte si kolena, prošlápněte jednu nohu, prošlápněte druhou. Aktivně se otlačujte od paží a potom jdeme na špičky, postupně odkládáme kolena do podložky. Nádech, otevřeme hrudník, kráva. Výdech, kočka, vyhrbíme, nárty jsou v podložce, brada jde k hrudníku. Jdeme ještě párkrát kočku a krávu, případně najděte jakékoliv jiné pohyby, které vám v tuto chvíli vyhovují. Zůstaňte uzemnění skrze váš dech. Obličej je volný. A užívejte si každý jednotlivý pohyb. Sejdeme se v dítěti. Můžete se tu pohýbat ze strany na stranu, namasírovat hýždě vašimi patami. Zatlačte dlaně do podložky a přeťapkejte směrem doprava. Hlava je uvolněná, protahujeme levou stranu hrudníku. Postupně jdeme na druhou stranu směrem doleva, úklon. Jdeme zpátky dopředu na střed. Nádech nás vedá přes kočku na všechny 4. Výdech, špičky do podložky, pes hlavou dolů. Prodýchněte, s nádechem rolujeme obratel po obratli do prkna. Výdech, kolena, nárty do podložky, pomalu spouštíme tělo dolů. Nádech, malá kobra, lokty jdou k tělu, nárty v podložce, výdech, uvolnit. Nádech, se zvedáme na všechny 4, výdech, pozice dítěte. Budeme ještě párkrát. Nádech, kočka. Špičky do podložky, výdech, pes hlavou dolů. Dlouhý dech, nádech, jdeme do prkna. Výdech, kolena, nárty, podložka, pomalu spouštíme břicho dolů. Nádech, malá kobra, otevřeme hrudník. Výdech, uvolnit. Nádech, jdeme na všechny 4 a výdech, jdeme do pozice dítěte. Jdeme znovu, nádech, kočka. Výdech, pes hlavou dolů. Prodýchněte. Nádech, obratel po obratli, prkno. Výdech, kolena, nárty, podložka, čelo dolů. Nádech, malá kobra. Výdech, uvolníme. S nádechem se zvedáme na všechny 4 a výdech. Jdeme do pozice dítěte, skvělý. Vydechněte si a pomalu se zvedáme zpátky na všechny 4 do psa hlavou dolů. A potom postupně přejdeme na začátek podložky. Krůček po krůčku můžete criss-cross vašima nohama. A sejdeme se zpátky v hlubokém předklonu. Chytněte se za opačné lokty. Nádech, rovný předklon. Výdech hluboký. Nádech nás vedá obratel po obratli nahoru, zarolujeme rameny nahoru, dozadu a dolů, otevřeme hrudník, chodidla v podložce. Nádech, jdeme do židle, paže ke stropu. Výdech, hluboký předklon. Nádech, znovu rovný, otevřeme hrudník. Výdech, zašlápneme levou nohou do zádu. Nízký výpad. Nádech, paže jdou ke stropu a s výdechem je posíláme za sebe a dolů. Děláme kroužky rameny. Ještě 2krát. Nádech. Výdech. A ještě jeden nádech. Skvělý. A dlouhý výdech. Nádech, jdou paže nahoru. Výdech, pravá paže za nás, levá před nás. Twist. Můžeme zůstat tady. Případně si založit zadní dlaň za záda, vytáhnout levou paži ke stropu, lehce otevřít hrudník. Dlouhý dech. Pomalu posíláme dlaně na začátek podložky, zvedáme zadní koleno, zašlápneme pes hlavou dolů. Skvělý. Jdeme znovu s nádechem rolovat záda do plenku. Výdech,
kolena nárty do podložky, spouštíme čelo dolů. Nádech, malá kobra nebo pes hlavou nahoru. Výdech, zvedáme, pes hlavou dolů. Trošičku zrychlujeme. Nádech, pravá noha ke stropu, pokrčíme koleno, otevřeme kyčel a uděláme 3 kroužky na jednu stranu, případně na druhou. A potom už přitáhneme pravé koleno k pravému lokti, vydržíme a odložíme chodidlo vně pravé dlaně, zadní koleno nádou do podložky, nádech, pravá paže jde ke stropu. Výdech, otevřeme do kaktusu, pohled lehce do zádu. S nádechem vytáhneme pravou paži dopředu. Výdech, otevřeme kaktus. Nádech dopředu, boky směřují dolů. Výdech, otevřít, pohled do zádu. Jdeme ještě jednou, nádech vytáhnout. A s výdechem odložíme pravou dlaň do podložky, zvedáme zadní koleno, změna, přišlápneme na začátek do malásány. Na moment si spojíme dlaně před hrudníkem, přešlápneme z jedné nohy na druhou, prodýchneme. A s výdechem jdeme zpátky, hluboký předklon, chodidla na šíři podložky. Nádech rovný, ještě jednou narovnáme záda, výdech hluboký. S nádechem se zvedáme do raní židle, paže jdou ke stropu, aktivní stehna hýždě. Výdech, spojíme dlaně před hrudníkem, jdeme rovnou na druhou stranu, nádech židle, možná o něco hloubš. Výdech, hluboký předklon. Nádech rovný. Výdech, zašlápneme, tentokrát pravou nohou na konec podložky, koleno nádou do podložky, nádech, paže jdou ke stropu. Výdech, posíláme dozadu, otevíráme hrudník. Ještě 2krát nádech. Výdech, otevřít. Klidně si zavřete oči. Nádech, super. A dlouhý výdech. Nádech, posíláme paže ke stropu. Výdech, levá paže za nás, pravá před nás. Můžeme zůstat tady, případně založit levou dlaň za bedra, vytáhnout pravou paži ke stropu. Lehký záklon v twistu. Zůstaňte se svým dechem. Postupně budeme zvedat paže zpátky ke stropu, posíláme na začátek podložky, zvedáme zadní koleno, zašlápneme, pes hlavou dolů. Jdeme ještě jednou rolovat obratel po obratli prknu. Výdech, kolena nárty, postupně spouštíme čelo do podložky. Nádech, otevřeme, malá kobra. Výdech, uvolníme. Nádech, zvedáme, pes hlavou dolů. Tentokrát levá noha ke stropu, pokrčíme koleno, uděláme pár kroužků na jednu stranu, pár na druhou. A potom už přitáhneme levé koleno k levému lokti, podržíme a přišlápneme k malíkové straně. Zadní koleno nádou do podložky, levá paže jde ke stropu. Výdech, loket k hrudníku. Nádech, protáhneme dopředu. Výdech, kaktus otevřeme, pohled do zádu. Jdeme ještě nádech, zkuste se protáhnout co nejdál. Výdech, otevřít. Nádech, protáhnout, držíme a s výdechem odložíme, zvedáme zadní koleno a znovu se zhoupneme a postupně přišlápneme do nízkého dřepu malásány. Vydechněte si tu, uzemněte skrze chodidla a jdeme do hlubokého předklonu. Nádech, rovný předklon. Výdech, ještě jednou hluboký. Nádech, poslední židle, paže jdou ke stropu. A postupně výdech, spojí dlaně před hrudníkem. Tak, máme za sebou naší flow, teďka se zkusíme vyklepat před začátkem dne jakýmkoliv způsobem. Můžete vytřást vaše paže, vytřást vaše nohy, udělat úplně jakýkoliv pohyb potřebujete, poskákat. A můžete i proklepat vaše tělo jemně jednou pěstí druhou. Poklepávejte jemně, můžete jít na hrudník.
Tohle je skvělé probuzení našeho těla. Můžete jít i lehce na břicho, na vaše stehna, lítka, kotníky. Spojíme si dlaně před hrudníkem a protřeme je o sebe, vytvoříme teplo. A ještě několikrát a potom si pomaličku odložíme dlaně na hrudník jednu přes druhou. Dlouhý nádech nosem, výdech pusou. Dáme ještě jeden nádech nosem, výdech pusou. Poslední nádech, výdech. Pomaličku rozmrkejte oči. Doufám, že se cítíte připravení na dnešní den. Děkuji za dnešní praxi. Přeju krásné ráno a těším se příště. Tak zatím.